Já vím, že můj bratr to má stejně. Víte, on se nám s tou Market tak spravil. Jo, možná to nedává vždycky plně najevo. Někdy holt vyhraje pivo, tenis či jen blbá nálada, ale vím, že má obrovské srdce. To, že vztah Zdeňkovi z Market svědčí, viděl už náš taťka, který tu bohužel s námi dneska nemůže být. On byl jejich vztahem opravdu moc potěšen. Nezapomenu na tu noc, kdy jsme jeli z plesu, na který brácha poprvé došel z Market, jak se taťkovi rozářily oči, když jsme mu sdělili, že byl Zdeněk na plese s přítelkyní, která byla právě Market. Věřím, že kdyby se taťka této dnešní krásné události mohl dožít a zúčastnit se jí, byl by štěstím bez sebe a přál by vám do společného života jen to nejlepší. Ty to drží ještě vedou. No já jedu jako velitel zajedu. Voda, to je voda. Svěcena. Pojď tady, prosím tě, zbudu. Já jsem zašla pošel. Já bych chtěla přímo do rodiny Market jako dceru. Já doufám, že tam to bude klapat. Já taky. A my tebe, Zdenku, taky, jako syna. Doufám, že to bude všecko tak, jak by to mělo být. Vzdávám se tobě, Markéto, a přijímám tě za manželku. Slibuju, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost a že tě nikdy neopustím. Že s tebou ponesu všechno dobré i zlé do konce života. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Já, Markéta, odevzdávám se tobě, Zdeňku, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu, ať mi pomáhá Bůh. Musím říct, že sledovat, jak si brácha vybírá partnerku, bylo trochu jako sledovat historický dokument. Dlouhý, složitý, ale nakonec krásným koncem. Z začátku jsem byl trochu ve střehu, to bráchové bývají, jo. Ale čím víc jsem ho poznal, tak jsem vlastně chápal, proč ho vybrala. Je klidný, rozumný, má velké srdce a hlavně zvládá mou sestru. A to je výkon hodný respektu! Gonna cover you from the surface.
A tak by divo chytne furt. Máme tady Šikovný. Ne? Co se market týče, samozřejmě jsem byla zvědavá, jaká bude. Brzy jsem však pochopila, že k nám zapadla skvěle. Ne proto, že by se snažila zapůsobit, ale proto, že byla sama sebou. A co nejhezčí, že s mým bráchou tvoří pár. Ne hrdličky, co se jen něžně špitají, ale parťáci, co si umí říct miluji tě baby. A to například i během krmení v chlívku nebo při společném nákupu v Lidlu. A přesně to je podle mě láska, která vydrží. Tu máte zelenou trávu, tu máte levandulu, tu máte slepičku a tu máte kohoutka. A jak ti dva budou dupat, tak budou i vajca. Tak kdo má větší naděje, že proběhne svatební noc? Jako v Maringotce noc první. Proběhne či neproběhne? Bo já vás nechci furt srovnávat s náma, ale jak my jsme měli svatební noc, já jsem vytáhl 150 nesmyslů z hlavy, jo, byl také skoby, bo jsme to museli vrátit té kadeřnici, pak jsem ji rozvázal, ona byla celá také úplně, ona byla sepnutá, jak jsem ji rozvázal, tak udělal. A pak jsme tam měli všude balónky a to a já jsem se na to vysral normálně. Kecám, měli jsme se, zdravím moji ženu, máme 2 krásné děti a doufám, že se všichni bavíte. Je to svatba Markéty a Zdeňka. A já jsem ještě zapomněl říct, že ta voda, co je z kohoutku, není pitná a doufám, že si všichni čopujete z barelu. Díky! Už jsem tě někdy líbal na tvář? Co? Jestli už jsem ti někdy líbal na tvář? Ne. Všecko jednou poprvé. Ty už líbal.